Strana 34, cvičení 4, přečteme si zadání, řekněte, která z kostek mohla vzniknout složením ze čtvercové sítě. Takže ta čtvercová síť to je tohleto a budu se rozhodovat, která kostka se dala z této čtvercové sítě složit. Tak nejdříve, jak začnu, no můžu si to představovat, můžu si vzít opravdovou kostičku, a můžu si nastavit a tak dlouho hledat, a nebo budu uvažovat. Nejdřív bych možná měl rozkoumat, jestli tady jsou opravdové kostky. Co to znamená opravdová kostka? Opravdová kostka, kterou se nedá švindlovat, je taková, že má na protilehlých stranách součet bodů sedm. Takže 1 plus šest, tohle, když to složíme, jsou protilehlé strany, tam musí být sedm, 5 plus 2 je také 7, a 3 plus 4 je 7. Rozumíte? Tak teď se podíváme na ty kostky, a já už tady na jedničce vidím jednu věc. Tady je vedle sebe to, co by mělo být takhle jinde. 1 plus 6 rovná se 7, a to nemůže být takhle vedle sebe. To musí být proti sobě. Takže tady to není určitě. Tak a čím začnu? Dál tady. Tady vidím vepředu dvojku, to je tady ta strana. Takže když tohle to ohnu dolů, nahoře je 3. Takže to vypadá, že by to mohla být tahle ta kostka. A když tohle ohnu dolů, tak tady mám 6, jo? 3, 2, 6. 3, 2, 6. Tady ta čtyřka vlastně, ta by byla ze spodu a tady je z vrchu. Takže tady ne. Já si myslím, že složením této čtvercové sítě dostaneme kostku číslo 3 je správná a ještě to odpovídá tady těmhle těm stranám. Tak, je to tak? Kostka číslo 3. Výborně. Krásná úloha na logické uvažování. Tak doufám, že ji za chvíli dáte úplně sami, se stejným logickým vysvětlením.